Česká televize uvádí anglický seriál Já jsem prasátko Pepa, tohle je můj malý bratříček Tom a moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Nové auto. Dneska si celá rodina vyjela na projížďku v jejich červeném autě. Stáhneme si střechu? Ano, prosím. Pepa s Tomem to auto zbožňují. Jste všichni připraveni? Ano. Tak tedy jedem. Mám ráda naše auto. Haha, a naše auto nás má také rádo, víš, že ano? Pro pána. Ale co pak je? To auto nemá moc dobrý zvuk. Co se děje, tati? To já nevím. Zavezeme auto do opravny. Tam ho spraví. To je dobrý nápad, maminko. Opravnu aut vede pes Burác. V autech se výborně vyzná. Pro pánička, to vaše auto nemá dobrý zvuk. Myslíte, že byste ho mohl spravit? Ano, ale bude to trvat celý den. Chtěli jsme si vyjet v našem autě na projížďku. Žádné strachy, můžete si zatím půjčit tohle nové auto. Moc vám děkujem. Chcete stáhnout střechu? Ano, prosím. Stačí jen zmáčknout tento červený knoflík. To je ale chytré autíčko. Než se vrátíte, bude vaše auto spravené. Děkujeme za pomoc. Nashledanou. S Bohem. Nashledanou. Nashledanou. Všem se to nové modré auto moc líbilo. V tomhle autě je spousta knoflíků. A k čemu je tenhle zelený knoflík, tati? Zkusíme to. To jsou kouzelná okna. Tati, stáhni ta kouzelná okna dolů. A k čemu je tady ten modrý knoflík? To nevím, zkusíme to. Mně se to nové auto líbí. Můžeme si ho nechat? Ne, to nemůžeme, Pepi. Jen jsme si ho pro dnešek půjčili. O ne, myslím, že bude pršet. Tak to musím vytáhnout střechu. Takže, kterým knoflíkem se ta střecha vytahuje? Jejda, spletl jsem se. Aha, tohle bude určitě ten správný. Nové auto tatínka pěkně pokropilo. Ale tati, to také není střecha. Tenhle to je. Ne. Tenhle to je. Tatínek zapomněl, kterým knoflíkem se zavírá střecha. To nové auto mě nemá rádo. Zkusíme ten červený knoflík. A teď přestalo pršet. Můžeme tu střechu zase otevřít? Ano, který to byl knoflík? Ten červený. Pan Burác měl už auto opravené. Vaše auto je v pořádku. Hurá! Děkujeme vám za pomoc a drobné si nechte. Děkuji vám, tatínku. Nashledanou. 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 Tak, dobře, že máme naše staré auto zase zpátky. To nové auto se mi líbilo, ale to naše staré je mnohem lepší. Myslím, že naše staré auto nás má rádo. Viď? České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.